Autodesk Powerman v verzi 2025 umožňuje kopírovat libovolné položky přes schránku Windows mezi dvěma projekty. Již dříve bylo možné v Powermanu překopírovat některé položky, nicméně tato funkcionalita byla ve verzi 2025 rozšířena na úplně všechny položky. Nyní tedy můžeme vzít i dráhu nástroje, kliknout na ní pravým tlačítkem myši, zvolit příkaz exportovat do schránky, přepnout se do nového okna Powermillu, kde můžeme mít stejný projekt nebo úplně jiný projekt, a v nabídce soubor, import, entita, vložíme položku ze schránky do nového projektu. Pokud jsme takto překopírovali dráhu, tak se s dráhou přenesou všechny položky, které ta dráha využívá, tedy polotovar, nástroj, v případě vrtací strategie 2D sada, pracovní rovina. Dráha po vložení do nového projektu je spočítaná. Jsme schopni ji přepočítat, změnit její libovolné parametry, jsme schopni měnit nájezdy, přejezdy, propojovací pohyby, jsme schopni dráhu upravovat tak, jako kdyby vznikla v tomto projektu. Obdobným způsobem jsme také schopni překopírovávat i celé ustavení, pokud s ustavením pracujete. Tedy pravým tlačítkem na ustavení exportovat do schránky, v novém projektu soubor import entita a do projektu máme vložené kompletně celé ustavení, včetně všech drah, nástrojů, hranic a dalších položek.